Velkou sportovní slavnost zažilo město Rotava na Kraslicku. Spěračské mládí zde poměřilo síly na dvoudenní velké ceně. Oddíl vzpírání má v Rotavě solidní tradici. Město v Krušných horách se vždy vyznačovalo silnými jedinci a ti našli zázemí v místním oddílu TJ Rotas Rotava. Klub funguje ve městě od roku 1958. Já osobně s mládeží pracuji od nějakého 74. roku a trénujeme třikrát v týdnu s nima. Máme mladší žáky, to máme tři družstva, máme družstvo juniorek, družstvo žen a družstvo mužů. Startují všichni první ligu, což je pro nás veliký úspěch. Mladší žáci, ty se umístili na třetím místě v družstvech a juniorky taky rovněž byly na třetím místě v družstvech letos na republice. Letošní již osmá velká cena Rotas strojírny mládeže ve spírání se podle trenéra Zronka koná díky zásluze ředitele podniku Jiřího Hrůzy, který v spírání velmi pomáhá. Dík patří i městu a kraji, které soutěž finančně podpořili. Organizátoři byli průběhem velké ceny velmi spokojeni. Bylo to pro všechny docela veliký zážitek. Startovalo tu 5 zahraničních států. Byly tu ohromné výkony. V kategorii dívek do ročníku 2000, kde se zúčastnilo hned 5 místních závodnic, zvítězila Laura Mikušová z klubu Považan Nové Mesto nad Váhom. Mezi dorostenkami si prvenství s přehledem vybojovala Mirka Kubová ze Star VD Plzeň. Mezi mladými vzpírači ročníku 2002 a mladší startovalo 17 siláků. První 3 místa obsadili místní borci v čele s Janem Bublou. Ve starší kategorii tvořené ročníky 2001 a 2000 zabudoval nejlépe zástupce chebské lokomotivy Milan Klíbr. V nejsilněji obsazené kategorii 97 až 99 se mezi 19 soutěžících prosadil s výrazným náskokem na první místo Dmitrij Naumov z Kaliningradu. Ve spiračské kategorii 94 až 96 vyhrál opět zástupce z Ruska, a to Sergej Danilov. V nejstarší mládežnické kategorii si výkonem 297 kg v dvojboji odvezl zlato téměř 112-kilový pořízek z Rakouska Florian Reisekr. Soutěž 7 družstev nakonec pro sebe urvali těsně před Rusy Poláci z klubu TS Nida Nidžica. Chomutovští borci brali bronz, čtvrtí byli chebští a páté Ačko Rotavy. Na své sportovce nezapomíná ani město. Město Rotava se snaží každoročním příspěvkem podpořit jednak provoz tohoto sportovního střediska a jednak potom příspěvky pro jednotlivé oddíly podle žádostí, které si předkládá TJ Rotas. Vzhledem k tomu, že návrh rozpočtu visí na úřední desce, tak si to přečte každý, ta částka je 590 tisíc korun. Úspěchy sklízí klub nejen na domácí scéně, ale vozí i medaile z mezinárodních soutěží. Obzvláště hrdí jsou na své družstvo juniorek. Cvičí úplně stejně jako ty chlapci. Když to vyjde, měli by startovat mistrovství Evropy ve Švédsku v srpnu. No a příští rok bychom to chtěli ještě rozšířit o jedno družstvo žen navíc v lize a uvidíme, jak se to bude dařit. V Rotavě by rádi v budoucnu postavili novou halu, ale zatím alespoň investují do té stávající. Určitě máme v plánu alespoň halu zateplit, abychom snížili náklady na energie a tím mohli dát víc prostředků přímo na provoz.